Dobrý den a ahoj. Srdečně vás zdravíme z Českých Budějovic. My jsme Barbora a Petr Širokých. Jsme manželé už přes 30 let. Bydlíme v Českých Budějovicích, tady v malém domku s malou zahradou. Chtěli jsme vás původně přivítat venku, ale hrozně tam fouká, takže vás vítáme tady a zveme vás dál a budeme si o něčem povídat. Pojďte dál. My, když jsme spolu chodili a brzy po svatbě, jsme měli spoustu velkých očekávání a představ o tom, jak bude naše manželství vypadat. Absolvovali jsme spolu dvě přípravy na manželství, kde jsme se zamýšleli nad různými tématy a společně jsme přemýšleli, jak bude naše soužití vypadat. Ale šedá je všechna teorie a zelený je strom života. Brzy se ukázalo, že se naše manželství od našich představ a očekávání odlišuje. Dokonce, že se ubírá úplně jiným směrem, než jsme si naplánovali. Já jsem totiž do manželství přišel z rodiny, kde se rodiče přede mnou nikdy nehádali. A tak jsem si myslel, že nehádat se je prostě znakem dobrého manželství. Takže jsem se snažil za každou cenu hádkám vyhýbat. A když jsme měli nějaký spor, tak jsem se spíš stáhl do sebe. Tím se ale naše problémy nevyřešily, ale naopak se spíš hromadily. A my jsme se navzájem začali odcizovat. Tak bylo to, jako kdyby mezi námi se vystavěla nějaká veliká hradba. Petr se třeba někdy pohádce urazil a na moje dotazy, co se děje, odpovídal slovem nic. No, s tím se opravdu nedalo nic dělat. A někdy v téhle době jsem narazila na nabídku týdenního kurzu pro manžele, jakési technické údržby partnerského vztahu. Petr ale zrovna tímhle nadšený nebyl a tak nezbylo, než aby náš vztah, který jsme měli systémem pokus omyl, pokračoval ještě dál. No já jsem na ten kurz jet nechtěl. Já jsem si představoval, jak v létě o prázdninách v největším vedru budeme sedět celý týden někde v místnosti a řešit naše vztahy. Místo toho, abychom jeli třeba někam na hory. Později už bylo jasné, že máme rezervy v komunikaci, v naplňování potřeb svých i partnera a v určování priorit pro náš život. No a někdy v té době se ve mně ten můj blok uvolnil. A já jsem si řekl, že stojí asi za to něco obětovat pro naše manželství, pro náš vztah a že to teda zkusím. I když to předpokládal jsem, třeba bude dost hrozné. A tak jsme se konečně vypravili na manželská setkání do Benešova. Po úvodním šoku následovala velká úleva. Nejsme sami, kdo v manželství řeší nějaké problémy. Všichni účastníci toho kurzu, včetně přednášejících, na tom byli stejně. No a já jsem tam zažil to, že v okamžiku, kdy jsme si začali povídat, ať už na skupince nebo potom sami dva, o těch obtížných věcech v našem vztahu, takže se ten náš vztah úplně zázračně vyčistil. Takže já jsem vlastně ztratil týden letních prázdnin prožitý někde na horách v přírodě, ale našel jsem mnohem lepší vztah se svojí ženou a taky pro sebe veliký pokoj v srdci. A tím začal náš proces postupného opuštění ztráty našich očekávání a romantických představ o našem vztahu a o životě v manželství. No a já jsem tam zažil to, že v okamžiku, kdy jsme si začali povídat, ať už na skupince nebo mezi sebou sami dva, o těch obtížných věcech, které byly mezi námi, takže se ten náš vztah úplně zázračně vyčistil. Takže já jsem ztratil sice týden letních prázdnin, prožitý někde v přírodě, ale získal jsem mnohem lepší vztah s mojí ženou a taky jsem v sobě získal velký pokoj. A tímhle začal proces postupného opouštění, ztráty našich očekávání a romantických představ o našem vztahu. A ještě něco jsem přitom ztratil. Já jsem si totiž předtím myslel, že když se snažím nehádat, takže jsem lepší než ostatní.
A teprve tam jsem pochopil, že vlastně naopak já tímhle přístupem tomu našemu vztahu hrozně škodím. Takže jsem v tomto přišel i o svoji pýchu, což byla ztráta vyloženě blahodárná. A díky tomu, že jsme svoje představy postupně opustili, se nám dařilo skutečně pracovat na našem vztahu a vylepšovat to, co bylo třeba. Krok za krokem jsme se učili správně komunikovat, konstruktivně se pohádat anebo otevřeně mluvit o svých pocitech. Byl to teda běh na dlouhou trať, ale měli jsme správný cíl. A dalším bonusem vlastně našeho rozhodnutí pracovat na našem vztahu bylo získání mnoha skvělých nových přátel, se kterými se navzájem podporujeme jak ve víře, tak i v těžkých chvílích života a i při výchově dětí. No a později nás oslovili, abychom se o naše zkušenosti s budováním vztahu podělili i jako přednášející, což znamenalo věnovat hodiny přípravě a diskuzím nad tématy těch přednášek a prezentací a do toho se nám hodně nechtělo. Ale nakonec jsme souhlasili a chtěli jsme se prostě dát k dispozici. Vlastně podobně jako ten kluk z Evangelia, co si chtěl poslechnout Ježíšovo kázání. A maminka mu na cestu sebou dala svačinu, dala mu těch 5 chlebů a ty 2 ryby. A on, když ho pak poprosili, tak byl ochotný se o to rozdělit. I když asi tušil, že na něj tolik nezbyde. A myslím, že se potom hodně divil. A stejně jsme se divili i my, protože po našem souhlasu přispět k programu těch manželských setkání, tak došlo i k tomu, že jsme se po 10 letech do sebe zase bláznivě zamilovali, jako když to bylo poprvé. Tak vás chceme na závěr povzbudit, abyste ochotně odpovídali na Boží nabídky a výzvy. Bůh totiž má s námi svoje plány a někdy je to fakt jízda. No a naše partnerské motto na závěr by mohlo znít třeba: nebojíme se v našem manželství něco ztratit, jedině tak můžeme získat mnohem víc. Líbí se vám naše pořady? Staňte se odběratelem a sdílejte je s vašimi přáteli. Jak nám dál můžete pomoci, najdete na webu podpořtenas.online. Děkujeme za vaši přízeň.